tak. Hm? Dobrý, takže Vod Velden uh, a podivný web s UFO záběry. Hm? Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme na velmi zajímavou Ahoj. webovku, která v sobě má spoustu videí ohledně UFO, který jsme ještě neviděli. Řekl bych osobně, že třeba 99% těch videí, které na tom webu jsou a jejich tam desítky nebo stovky, jsem neviděl. Takže si je dneska projdeme, koukneme se na nějaký ty nejzajímavější, který jsem vybral a zkusíme si o nich něco říct, co si o nich myslíme, jestli to fakey nebo ty a to, to nemůže být náhoda. Začnu natáčet reakci na Votovo video o záhadných videích z UFO a v, jako v tu chvíli mi skočí bitrate 6666. Ty to je, to, to, je znamení, ty vole. Věděj o nás, To Jdou po mně musím rychle, než se sem dostanou. Nebo ne? Tak jdem na to. První chci říct, že tahle ta webová stránka není úplně jako klasická webová stránka, ale předpokládám, že to je něčí domácí server, kde má nahraný nějaký videa. Protože se skrz něj dostává skrz iPinu, lomeno index nebo lomeno static a tak podobně. Myslím si, že to teda není úplně klasická webovka na nějakým zaplaceném hostingu, ale nějaký týpek má to. asi doma. Můžete mě když tak opravit, jestli to tak je nebo není, ale kouknem se na to sam jako nevypadá to na klasickou webovku, už jako od pouhýho pohledu. Samozřejmě odkaz na tu webovku najdete i dole v popisu, takže se na to můžete podívat. Dem na to. Můžeme vidět, že tady máme spoustu různých videí, jejich tady jako hromada, nějaký jsou z roku 2019, když se vrátíme zpátky nahoru, tak jsou tady nějaký z roku 2021. Tyjo, to je, to, to je materiálu na reakce tak na půl roku. Dobrý, je objevil zlatý důl. Na 2023 dokonce tady jsou nějaký a tak dál. Tak se na ně teď jdeme podívat a koukneme se na nějaký zajímavější. Máme tady třeba první což je 400% zoom na nějaký náhodný UFO. A když si to rozklikneme, tak se nám rovnou pustí takhle video a můžeme vidět jenom, že tady máme takovýhle zoom obraz na nějaký podivný lítající objekt na obloze, svítící taková ta gama, jako by se tomu říká těm letem, co jsem pochopil, těm letem záběrům z uh, oblohy, že to je jako světlo, jak je to nějaká jako gama a tak podobně, ale tady to může být prakticky fakt jako cokoliv. Nemusí to být UFO, může to být uh, nějaký objekt, který byl ve vzduchu a tím, že telefon nedokáže zaostat. No, jako on ten objekt nemusí ani, ani být ve vzduchu. Jo, jako to je prostě an, ano, jak píše Jahoda, jo, cokoliv počínaje ožvalou světluškou a, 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 jako konče po uliční lampou v mlze. Jo, prostě roztřesený flek o velikosti 2x2 pixely na šedivým pozadí. No ostřit na ten objekt, tak se může tvářit takhle, že se jako hejbe. Jo, tady může být jako spoustu různých vysvětlení. Další tady... Spousta. Video máme, že se obrovská vetřelčí nebo alien neznámá anomálie vynoří ze slunce z roku 2017. Tady zase si úplně... Ano, tohle to, to, je, jak tady psal Lonos v četu, ta ruská raketa, která na slunci přistála v noci a tím ho doběhla, protože tuhle reakci nahrávám na podruhý, tak jako to je přesně ona. Úplně nemyslím, že by mělo být, že by tohle měla být jako nějaká velká vesmírná jako struktura, která vylezla ze slunce, ale myslím si, že se jedná klasicky o sluneční erupci, který prostě takhle vypadá. A od co jiného? Jo, jako, to je prostě takový... Já nevím, lidi, jako, proč prostě za každým prdem nutně musíme vidět mimozemšťany. Jo, prostě, ou, já dneska nějak flatuluju, ty vole, co mi to ten Aštar Šeran dělá, no, a že jsem včera sežral půl kila fazolí, tak jako to velko by se pominul. ...vypadají a není to, že by něco vylezlo z toho slunce, ale tady to můžeme vidět, tohle by prej mělo být podle všeho jako ono, pak tady máme ještě další fotky toho ...joko ono to možná jo, no, vypadá to trochu jako ona, souhlas. Tady zase vidíme něco vedle slunce, co může být. Tohle jsem pochopil, tohle jsou artefakty toho skenru, který by skenuje to prostředí a generuje ty fotky, nebo generuje fotky, ale prostě je to nějaká, je to nějaký artefakt napojený tím, jak tyhle ty teleskopy, dalekohledy, družice a tak podobně fotí, tak je to nějaký artefakt spojený s tím, vypadá velmi podobně jako ten artefakt, který už jsem viděl na několika fotkách, nemyslím si, že tohle je nějaká jako podivná věc. Tohle nevím, co by mohlo být, tohle může být tak nějaká sluneční erupce, která se vychýlila, tady zase opět vidíme nějaký podivný světla, tohle taky vypadá jako ten artefakt toho skenu, takže tady bych byl trošičku jako nejsem si úplně jistý, jestli jako teď neplácnu píčovinu, ale mám takovej pocit, že tady tyhle ty artefakty nebo odrazy nebo duchy, nebo jak bychom to nejlépe mohli pojmenovat, tak vznikají i jako prostě v důsledku nějakého posunu toho sledovaného tělesa vůči jako tomu sledujícímu teleskopu, respektive v tomhle případě spíš obráceně protože sledované těleso je centrum sluneční soustavy. Takže prostě jako posun, po, posun toho pozorovatele vůči tomu pozorovanému objektu a nejsem si stoprocentně jistý, jestli tam nevstupují do hry už i nějaký jako prostě deformace způsobený gravitačními poli a takovými podobnými zběsilostmi, jako ne, nevím, jo, jako nevím, to už si v trošku sám z nohy, jo, jako nejsem si úplně jistý, jestli kolem slunce vzniká pozorovatelná gravitační čočka a pakli, že ano, tak jako co může nebo nemůže udělat s obrazem z teleskopu, ale jako v každém případě jsem si poměrně jistý, že něco takového jako bude, bude, mít bude mít i racionální vysvětlení. Jahoda, do mě právě vstupuje Debrecínka tak ode mě sínku pozdravuj. Trošku víc skeptický. Pak tady máme nějaký flít, nějaký velký nálet na Nicaragua 219, že když se na to podíváme, tak tady můžeme vidět hromadu stovky desítek různých světel, který lítají takhle na obloze a nevím upřímně, co by to mohlo být, jestli tohle můžou být ptáci, nebo něco takového, vůbec nevím, balóny, nějaká akce, nevím, co se může dít. Máme tady i další video z téhle akce nebo z tohohle podivného. Tohle je zase z roku 2019, kde se objevilo vlastně úplně to stejné. Máme tady hromadu různých světílek nebo hromadu různých objektů na obloze, který nevím, co by mohly být upřímně. Vůbec to nedokážu vysvětlit a tady by tady nějakým způsobem zmizely jako nejsem si teda úplně stoprocentně jistý, co by tohle mohlo být, jo, jako, jak, jako meteorický to úplně nevypadá, jo, že by prostě těžko říct, nevím, jo, jako osobně si to vysvětluju jako nějakou atypickou oblačnost, ale těžko říct, no jo, protože tady tato, ta, tad, ta vrstva mraků, která je nad tím, tak to je, jako takové, to, to, je to, je taková pro, prořídla, protrhaná oblačnost, která se typicky vytváří v poměrně velkých výškách. To znamená, že pod ní docela klidně můžou být další mraky. Hm. Nevím. Nevím, každopádně jsem dalek toho, abych si to vysvětloval jako existenci UFO. A tady zase lítají, můžeme je vidět. Nevím, co to může být, fakt nemám tušení. Tak když se jdeme dolů, tak tady máme nějaký videa Moon and Earth Orbit. Ještě se můžeme podívat tady na Lizards 001, kde se říká, že nějaký lidi jsou ještěři. Tady tomu úplně nevěřím. Tady se můžeme podívat, máme tady takovýhle záběr, kde žena mrkne. Jako hele, jak, jako hele, dobrý, na jednu ještě jsem včera nebo předevčívem natáč, natáčel reakci, jo, jako koukněte se na ostatní reakce, někde to tam je, reakce na hůňáče, největší podvodnice na světě, jo, jako tak prostě... Jo? člověk, který kontinuálně kouká takhle. Jo? Tam bych docela věřil, že mám co dělat s Androidem. Tam je jako téměř obtížný si představit, že mám co dělat s něčím jiným. Ne, ale můžeme vidět, že to mrknutí je mnohem plynulejší než to video okolo, takže tohle si myslím, že je prostě jednoduše upravený záznam. Tohle není prostě pravý mrknutí, jo? si myslím teda osobně, takže to je můj názor na to je snad reptiliánka z té ukrajinské sekty, ne? Hele, nevím, jahodo, s touto konspirační teorií nejsem obeznámen, což jako teda ne, že by mě překvapovalo, nemůžu znát každou jako choromyslnou teorii, takže těžko říct. Hele, možný to asi určitě je. Jo, Alatra, aha, jo, hm, jasně. Tak to zcela stoprocentně. Kdo by byla jiný? Na tohle video. Když se podíváme na nějaký Moon and Earth Orbit part 1, tak tady máme nějaký záběry, které jsou z měsíce a z uh, zemský oběžný dráhy. Tak tady tohle jsem třeba neviděl, takže nevím. Kouknem se na to, co se tady nachází. Zatím nic speciálního nevidím. Tady jsou nějaké dvě bílé věci. Nevím, co to přesně je. Kouknem se, jestli to video nějakým způsobem pokračuje. Ještě se to víc zoomuje. Trošku skipnu, jo, tady můžeme vidět nějaký jo. dva hmm. světelný objekt. Oši, oh, snad abyste si s tím photoshopem dali o něco víc práce, ne? Jako tohle je docela hodně, jako pokojíček level montáž. Objekty, opět může to být nějaký artefakt fotky, může to být cokoliv. Jo, tady bych zase nebyl úplně že bych hned si myslel, že to je UFO, můžou to být artefakty. Je teda divný, že to je takový jako prsten, takový prstenec, to druhý nevím, co je. A ještě se tady dostáme na jiný bod, kde vůbec nic nevidím, teda upřímně. Nevím, na co se vám koukat. Nevím, jestli něco vidíte, já teda nevidím vůbec nic. Opět, jo, tady kráter malý, to taky bych neřekl, že je něco zajímavého. No, jdem se podívat na další video. Pustíme si třeba Moon and Earth Orbit Part 11 tady. na to podíváme. Tak, můžeme. No chudák, můn. To mraky, tady je nějaká, nějaký letadlo, hezky to vypadá, nádherný, ale co je tady zajímavý, jo, tady máme další fotku teda, někam se to přibližuje, kam se to přibližuje, jo, tady vzadu je nějaká černá tečka, která lítá nad naší zemí, možná jich tam vidím víc, tady taky mi přijde, že něco je tady možná taky, jo, zase může to být cokoliv, zajímavý záběr, ale zajímavý. Hele, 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 já nevím, jo, jako, ano, buď je to, ano, ano, přesně tak, buď je to Batman, a nebo bych to třeba šacoval na druhý satelit, jo. Fotky. Co mě ale tady přijde nejzajímavější, je když si jdu trošičku dolů, trošičku víc, úplně prakticky dolů, tak tady máme tyhle What really happened during Apollo forensic reconstruction? Tohle jsou všechny velmi zajímavý záběry, tak se na ně teďka jdeme podívat, protože jich máme tady pět. Když se to koukneme a je to vlastně nějaká rekonstrukce fotky, můžeme tady vidět, že na měsíci tady je nějaký modrý světlo a týpeček to tady jako hodně vytahuje, ty barvy, takže to tady vytahne a najednou tady můžeme vidět něco hrozně divného. Jo. Co to je? Vůbec nemám kámo tušení. Vůbec. Jo? Co by to mohlo být? Nemám tušení. Vypadá to jak nějaký Robocop nebo nějaký Transformer prostě. Hrozně divný. Další fotku, tak ukaž, co tady na té je zvláštní. Dobrý, jako prostě takhle, tady tyhle ty, ty, tyhle ty fotky je vždycky jak si potřeba posuzovat optikou, že jim jako a priori věříme, protože pokud dojdeme k závěru, protože jako pokud předem dojdeme k závěru, že je to montáž, no tak jako tím, že je to montáž, vysvětlíme jako cokoliv, takže jako když to předem chceme brát tak, že je to jako montáž, protože co by to bylo jinýho a montáž je výrazně nejpravděpodobnější vysvětlení, no tak se tím vůbec nemá cenu zabývat. E, jenomže jako tady v tom případě se obávám, že to opravdu je nejpravděpodobnější vysvětlení. Jo, prostě já vím, já, já vím, že je trošku trapný, když skeptici jako jsem... děkuju za předplatné bodáči, čau, ahoj, díky moc, rád tě tu vidím, ahoj, ahoj, ještě jednou dík, jo. Já vím, já, já, vím, že je jako poněkud trapný, když skeptici jako jsem já o každý jako druhý takovýhle fotce říkají jako prostě hoši, dejte si příště s tou montáží o něco víc práce, tohle je fakt poněkud trapný. Jenomže jako ona realita je taková, že tyhle ty fotky z 99,5% jako montáže a podvrhy prostě jsou, jo, čili takový, nevím, no. Tady se hodně pohybujeme v oblasti I want to believe. Zatím nic nevidím výmečního. A? Vytáhnutý barvy a tady najednou se něco nachází ale tak to může být jako přidaný. To může být, nevím, jestli to na té originální fotce je, nemám tušení, vypadá to divně, může to být ta vesmírná. Jako ono na té předchozí fotce to taky může být přidaný, jo, jako, je, ten, je teda pravda, že o nějakým podivným modrým fleku na fotkách s Apollo eh, neslyším poprvé, to znamená, že tam to možná přidaný nebude, tam bude možná přidaný jenom jako ten, ten, ten artefakt, který je kolem, ale jaksi moc bych se nedivil, kdyby to i tam byla montáž. Jo, protože jako víš co, to je, to, to je, tak strašně jednoduchý, jo, přidat ten modrý svítící bod doprostřed té černé plochy, jako to v tom Photoshopu udělám doslova za dvě minuty. Na stanice třeba je to teda, vypadá to, že to je hodně blízko, tady jsou zase nějaký x divný, takže jako zajímavý záběr, ale máme tady ještě další čtyři. Rekonstrukce jedna, Tady opět vidíme nějaký divný objekt na této fotce, zajímavý. Nevím, co to může být, vypadá to jak nějaký bordel ve vesmíru nebo nějaká divná loď. Třetí část, jestli to načteme, ono to dost často tenhle ten web načítá v pohodě a pak najednou načítá hrozně pomalu a nebo vůbec. Takže já počkám, jestli to video načte. Tady máme zase z měsíce a tady máme už takový ty klasický tři světla do toho trouhelníku. Který můžeme mm -hmm. dost často pozorovat i u nás troveň na obloze. Už kolikrát jsem vám ukazoval v těch předkozích videích různý právě takovéhle záběry na ten trouhelník z různých světel, tak tady je můžeme vidět přímo jako na měsíci, že jsou tady přímo jako vedle něj. Opět může to tam být přidaný, nemusí, nevím. Ale všechno to vypadá velmi jako důvěryhodně. Tak má. Jako ona i ta, ono jako když jsme, když jsme u toho, tak ona i ta měsíční krajina se mi zdá jako taková nějaká lehce sus. Jo, jako tady prostě ty, ty barvy nevím, no. Důvěry hodně. Tak máme tady čtvrtou část, jo, tak tady zase něco na, půl, na měsíci a tady najednou vidíme jakou podivnou čáru vytahlý barvy, nemůžeme vidět divnou čáru, mohla kolem proletět kometa, jo, třeba a tady máme nějaký čtyři, pět různých světel, čtyři různý světla, který taky jako nevím, ale tak to ostatní jsou prostě hvězdy, tady zase mohla proletět kometa, tohle podle mě je kometa, tahle ta velká čára, takže zase jdem na další. Tak to... Nevím, jako prostě dlouhý expoziční časy, dvojitá expozice, jo, jako to, to může natolik být cokoliv, Jo. Tady máme zase nějaký divný objekt na měsíci, nějaký malý kovový objekt, nevím, jestli to mohlo vypadnout z toho roveru třeba nebo co. Pod... Nějaký malý kovový objekt, nevím, zase nějaký divný objekt na měsíci. Nějaký malý kovový objekt, nevím, jestli to mohlo vypadnout z toho roveru třeba nebo co podobného. No tak to by bylo hodně špatný, kdyby se jako přistávací při, přistávací moduly takovýmhle způsobem rozpadaly, takže to asi až tak úplně ne. To jako spíš bude spíš bude asi zase nějaký odlesk na čočce, nebo já nevím, jo, to je takový záběr na slunce a tady zvýrazňuje nějakou čáru a když to upraví, tak opět tady vidíme, když si to takhle pauznem, tak tady vidíme, že je nějaký stín, asi to vypadá. Čára vede z něj nahoru. Opět nevím vůbec, jak to vysvětlit. Jo, a jestli se vám líbí můj nový kulich, tak ho teď najdete na Real Geeku, protože je to nová kolekce, Aha. předělali jsme. Já jsem, si, já, já jsem si říkal, jako, že kromě podivných objektů ve vesmíru máme taky nějaký podivný objekt na to hlavě. Celý Kulich byl to můj nejvíc prodávaný merch vůbec, tak jsme udělali takovouhle hezkou novou variantu, která je trošku dlouhej, taková ta stylovka dozadu. Takže... Jako on to teda není Kulich. Kulich by pokud by měl mít bambuly. Ale jako jo, dobrý, OK. Je to, je, je to, ještě jeden z těch vkusnějších mebičů, které si lze Když koupit. si ho můžete najít dole odkaz, kupte si nový merch, ať vám není zima v zimě. Děkuju. Tak a poslední část, kterou tady máme, tak je opět z měsíce. Můžeme vidět astronauta, který vyfotil tuhle tu fotku. A tady můžeme vidět bílou tečku. Nevím, jestli zvýrazňuje tohle, to je naše země, bych řekl. Nebo no, to asi ne. <laughs> to není naše země, my jsme blíž. Ale tady zvýraznil nějakou čáru. A když se podíváme, jaký tady malinko můžeme vidět, ale tady je to takhle víc výrazný a vypadá to, jak kdyby něco po tom povrchu jako jelo pryč a tady to vylítlo. Opět nevím, jak bych tohle dokázal popsat, nevím, co by to přesně mohlo být. Pak tady máme něco se... Tohle bych typoval, že by možná mohlo být i prostě svinstvo na čočce. Space Shuttle, tak se na to podíváme. Je to trošičku teda oddálený, jak já to malinko přiblížím. Tak tady nějaký podivný lítací objekt vedle té Space Shuttle. Nevím, co to, tohle bych řekl, že je něco jako podivného. Jo, počkej, jo, natočený UFO potom, co se odpojil externí tank. Nevím, co přesně z toho je ten tank, asi tohle. Externí tank, Externí tank je tady, tady ta velká oranžová věc. Externí tank je taková ta obrovská oranžově nalakovaná nádrž, která se od, od orbiteru oddělí eh, po té, co se od něj oddělí v SRB, což jsou rakety na tuhá paliva, to jsou takový ty dvě tušky po stranách, tak pod poté, co se oddělí SRB, tak to ještě chvíli stoupá na motory na kapalný palivo, který je uložený tady v týdletý nádrži a vlastně nějak krátce před opuštěním atmosféry, to znamená v letový hladině nějakých 100 kilometrů plus minus, jo, jako někde, někde, kolem kam Padmánovi linie se odpojí v i, ta, i, i ta vnější nádrž a následně schoří v atmosféře. Na rozdíl od těch SRB, který se vracejí na padácích. Takže jako jestli má na tom záběru figurovat external tank, tak je to jednoznačně tohleto. Nicméně z toho kostičkovatého záběru bych to teda nepoznal. Jo? jako kdyby to tam nebylo napsané, tak jako se úplně nechytnu na to, že je to external tank, external tank z, ze startovní sestavy uh, Space Shuttle. Potom, shakry. co se odpojil externí tank. Nevím, co přesně z toho je ten tank, asi tohle, ale tady můžeme vidět nějaký podivný objekt, který letí hned vedle toho. Tak my jsme byli, jo, my jsme byli tady, tak tady máme ještě... Jako, je, jako jo, dobře, ale zase. Osvědčené rozlišení 2x2 pixely. No. Aby v tom každý mohl vidět, tak nějak co mu vyhovuje. X Comparison Video, to by mělo být zase nějaký spojení dvou videí. Jo, tohle mi přijde jako velmi zajímavý záběr. Tady je originální footage a tady je to malinko přiblížený a kropnutý, ale podívejte se, jak rychle proletí nějaký objekt skrz ten mrak. Tohle úplně nevypadá upraveně. Jako možná, nevím, co si o tom osobně myslet, hledám nějaký jako... Jako vypadá tak takovýto klasický UFO který proletělo skrz ten mrak. Já nevím, jestli mi přijde, ale ten mrak, jak se rozdělí, jak z něj vyfoukne jako ten část toho mraku, tak mi přijde, že je trošičku víc plynulejší než to originální video. Jo, malinko mi to tak přijde. Upřímně nevím, co si o tom myslet, ale dokoukáme třeba, tady máme ještě nějaký jako záběry společný s tím. Přijde mi to prostě plynulejší. Přijde mi to, že to tam moc nesedí ten mrak, jak se rozlít. Moc mi to tam nesedí. Tady u toho si úplně nejsem jistý, jestli to je reálný nebo ne, ale máme tady spoustu <tějí> různých porovnání. Red Fireball, červený, oh červená ohnivá koule, koukáš, co to je. Jo, tak tady můžeme vidět takovouhle po podivnou kouli, zase to může být jako, asi bych dokázal říct jako cokoliv, to, jak je to rozvostřený, jak to není prostě uh, stabilizovaný nic, tak z toho nic jako nejde. Já bych řekl, že to je letková stoplampa od nějakého auta, nebo něco takového podobného, jo, jako... Prostě Jakou mají takovýhle videa vůbec cenu? Jo, jako, teď to může být literaly cokoliv. Jo, jako, dobře, do, dobře, jako, tady, Tohle je dejme tomu téma k zamyšlení. Jo prostě jako nemůžu říct, že bych tomu věřil, nicméně jako je rozhodně zajímavý se zamyslet, minimálně se zamyslet nad tím, jako jak je ten záběr konkrétně poskládaný, jak je to celý udělaný. Ale prostě tady rozmazaný červený flek v mlze, jo, jako. Co o tom říct krom toho, že to může být cokoliv? Koudle po, podivnou kouli, zase to může být jako. Asi bych dokázal říct jako cokoliv, to, jak je to rozvostřený, jak to není prostě hmm. uh, stabilizovaný nic, tak z toho nic jako nejde extra rozeznat. Je to hrozně přiblížený. Opět může to být artefakt to, že to je rozvostřený. A jako by ten čip nebo ten senzor v tom telefonu to prostě nedává, takže tady zase bych byl víc skeptický. Tak rozklikneme si tady třeba něco náhodného. Dáme si třeba 1620. Tady. To je nějaký dokument. Dobře. Si máme třeba 1602. Tady máme 1602 nějaký záběr. Vůbec nevím, co se děje. Co mám vidět? Dva. Nic tam nevidím. Co tu to bílé? Asi myslí to bílý. Nevím, co by to mohlo být. Může být. Jako je to taky divný, ale na, na letadlo se to pohybuje podle mě příliš pomalu. Mm, nemyslím si ber v úvahu úhlovou rychlost, jo, jako v té vzdálenosti. Jednak je to docela vysoko a jednak je to hlavně hrozivě daleko. Jo, prostě podívej se, podívej se, pod jakým úhlem nad horizontem je to zabraný. Jo, tady bude obrovská jako horizontální vzdálenost mezi tím objektem a tím pozorovatelem. Jo. Kdyby to bylo, kdy, kdyby to jako horizontálně bylo blíž, tak by musel být mnohem větší úhel nad horizontem. Jinými slovy, ten pozorovatel by to musel mít výrazně víc nad hlavou. Jo, když je to zabraný takhle vodorovně, tak je to jako prostě na velkou dálku. Jako ono by to bylo na velkou dálku, tak jako tak. Jo, prostě když mi to letadlo poletí přímo nad hlavou a bude v letový hladině 12 000 metrů, no tak je jako popiči daleko, i když ho mám jako rovnou nad Temenem. No ale tohle je ještě horší. Osobně si myslím. No a tohle je velmi zajímavá webovka, kde najdete stovky takových různých videí. Já v tomhle videu budu ještě pokračovat na Patreonu, takže chc jestli chcete vidět reakce jak reaguju na nějaký další videa, tak určitě se připojte na můj Patreon. Jako hele, upřímně řečeno, bylo to asi úplně ne, jo, jako tady tyhle ty reakce byly v celku nuda. Jo, což, jako teda, ví, ví, víceméně jsme tady dva seděli a jako konstatovali, že fakt nevíme, co by tohle mohlo být, pokud to není montáž. Jo, jako Což prostě beru, ono se o tom nic moc jiného říct nedá, ale jako to nic nemění na tom, že úplně vzrušující kontent to asi není. Tohle video vlastně bude rozděleno do takových dvou částí. Další část najdete na Patreonu, kde se kouknu na nějaký náhodný videa. Já jsem vám vybral takový ty nejlepší, co mi přišly velmi zajímavý z toho, co jsem všechno rozklikal. Takže projděte si to klidně dole sami, odkaz na tu webovku tam máte. Nezaručuju, že bude fungovat, pokud se na ní připojíte všichni. Jo, nemusí, může, nejsem si úplně jistý, ale děkuji moc krát za zhlídnutí tohohle videa. My se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív, takže děkuji moc krát za vaší podporu tady na YouTube, už se blížíme ke 400 tisíců, musíme jsme fakt blízko a připomínám novej zimní merch, tenhle ten skvělej This is Art Kulich, takže se určitě pořiď, odkaz na Real Geek máš dole v popisu videa. Takže zatím čego, čekni G2, kde si koupíš velmi nevnice za velmi peníze a Jo, dobrý, OK. Hm. Tak jo. Zapadalo slunce, takže to mohl být odraz na letadle. Jo, jahodo, myslím si něco velmi podobného, no. Docela zbytečné video. Eee, taky, ano, dospěl jsem k velmi podobnému závěru. Jo, jako ani si nejsem úplně jistý, jestli tuhle reakci budu vůbec vydávat. Protože je, je, taková, nevím, no. Přišla, přišla mi docela vohovně i na mý poměry. Uvidíme. Buď toto na YouTube bude, nebo taky ne.